the King of Kings and Lords of Lords, ve chvále, nebo když zpíváme Ježíš je Pán pánů a Král králů, is a political statement. Tak to je mocný výrok. The early Christians were persecuted for this very sentence. Prvotní křesťané byli pronásledováni právě kvůli této větě. And soon you will be persecuted. A brzo i vy budete pronásledováni. Do you hear me? Slyšíte mě? The topic today. Dnešní téma. The nations in the end time. Národy v poslední době. Czech Republic in the end time. Česká republika na konci věku. And here are the Czech Christians. A tady jsou čeští křesťané. Singing that Jesus is their Lord and President. Kteří zpívají, že Ježíš je jejich pán a prezident. Woe on you. Běda vám. KGB on you. KGB na vás. This is not a joke. To není vtip. This is not a joke. To je špatný vtip. Do you understand? Rozumíš? If you don't like persecution, you can go now. Je pronásledování, které bude pokračovat. And then you will not never be persecuted. Jo, počítáte s tím, že budete pronásledováni? Whether you go or not, you will be persecuted. Bez ohledu na to, jestli s tím počítáte nebo nebudete pronásledováni. Okay. Ano. Shall I go on? Mám pokračovat? Jesus and the nations. Ježíš a národy. Yesterday I quoted already God told Abram. Včera jsem již mluvil o tom, že Bůh řekl Abramovi. I select you out of the nations. Vybral jsem tě z národů. To bless all the nations. Aby si požehnal všem národům. That was a kind of in a way a spiritual leader summit. Bylo to takové setkání duchovních vůdců. Talking on nations. Kdy spolu mluvili o národech. And then in Psalm 2. Potom v Žalmu 2. Do you know this psalm where it says he who sits in heaven laughs? Pamatujete, jak tam je psáno ten, který sedí v nebesích se směje? That's psalm. To je žalm. The psalm runs like this. V tom žalmu je psáno. Why do the nations rage? Proč národy zuří hněvem? Why is Czech Republic raging? Proč Česká republika zuří? And trying to shake the bonds. A snaží se přetrhat pouta. That is the bond of the covenant of God with all the nations. To znamená pouta Boží smlouvy se všemi národy. That is scene one. To je první scéna. Setkává se svými učedníky. And the summary of all his address. A shrnutí celého toho proslovu is je. Now you go to the nations. A teď vyjděte k národu. And then Revelation 11. Další místo je ve Zjevení 11. That is after the seven seals have been opened. To je poté, co bylo otevřeno všech sedm pečetí. And after the the seals and then the trumpets, the seven trumpets. A poté zaznělo sedm trumpet, houpolnic. And then the seven thunders. A potom sedm rohromů. Which is an increase of turmoil. Což ukazuje na navyšování nebo nárůst more zmatku. Political unrest. Mnohem více politického nepokoje. Wars and rumors of war. Mnohem více válek a zvěstí o válkách. More earthquakes and famines. Více zemětřesení a hladomoru. And tsunamis. A tsunami. When there is a maximum political and economical and ecological chaos. Až dojde vlastně k maximálnímu politickému, ekonomickému i ekologickému chaosu. At the most severe point of time in history. Tak potom v tom nejzávažnějším bodě historie. At that moment. Tak v tu chvíli nebo v těch dobách. Romans 10:11. Ve Zjevení 10:11. It cannot go worse with the whole world. Už to vypadá, že to s celým světem nemůže jít k horšímu. At that moment. Tak v tu chvíli. The angel said to the prophet. Anděl řekl prorokovi. Now you must prophesy again to many nations and tribes and kingdoms. Teď musíš znovu prorokovat k mnoha národům, kmenům a rasám. Because Jesus has a political agenda. Protože Ježíš má politický program. Do you see Jesus, here Jesus and the nations? Nahoře vidíte v záhlaví Ježíš a národy? Jesus in Psalm 2. Tady Ježíš v druhém žalmu. Jesus in Luke 4. Ježíš v Lukáši 4. Jesus in Matthew 25. Ježíš v Matouši 25. Jesus and the nations in Matthew 28. Ježíš v Matouši 28. The angel on behalf of Jesus in Revelation 11. Anděl mluvící za Ježíše ve Zjevení 10. And then after the day of the Lord. A po dní Páně potom. In Revelation 19. Zjevení 19. Jesus appears as the King of Kings. Přichází Ježíš jako král králů. That's what it was all for.
A k tomu to všechno směřuje. Všechno to narůstá až k tomu vypuknutí zjevení Ježíše. Are you with me? Sledujete mě? This is the red line in the Bible. Taková červená nit, která se táhne the celou Biblii. The nations make up the red line of world history. Národy tvoří červenou nit dějin. World history resolves around nations. Dějiny světa se točí okolo národů. I'm going with you through Revelation. Projdu s vámi zjevení. Chapter 4 and 5 opens with the heavenly vision. 4. až 10. kapitola otevírá nebeské zjevení. And the central of the vision is. A v centru toho zjevení. God on his throne has got a book. Je Bůh na trůnu, který dostal knihu nebo svitek. And an angel asks, who is worthy? A anděl se ptá. To open the book. Kdo je hoden otevřít tu knihu? Rozhlíží se. Who is worthy? Kdo je hoden? And the apostle weeps. A apoštol pláče. Because he understands. Protože chápe. History is hanging on what is written in the book. Že jeho život závisí na tom, co v té knize je napsáno. Who is worthy? Kdo je hoden? Any of the territorial spirits? Někdo z těch teritoriálních duchů? Any of the gods? Někdo z těch bohů? Who is worthy? Kdo je hoden? In the heavenlies? Po nebesí. No one. Nikdo. But the lamb slain. Jenom beránek zabitý. And he comes forward. Přijde dopředu. And receives the book. Přijme ten svitek. And he is in his authority. A on ve své autoritě. Because he is the lion of Judah. Protože on je lvem z Judy. And the lamb slain. A zároveň tím zabitým beránkem. He opens the book seal after seal. Otevírá tu knihu pečeť po pečeti. Seal after seal. Pečeť za pečetí. War after war. A válka za válkou. Calamity after calamity. Kalamita za kalamitou. And he goes on to open. Words is in total chaos, but he is finalizing history. A tak to otvírá stále dál a dál, svět se dostává do většího a většího chaosu, až se historie dostává ke svém konci. He's determined to finalize history. Je rozhodnut dotáhnout historii až do konce. All the calamities are in the book. Všechny ty kalamity jsou v knize. In order to come to the last page. Proto, aby se dostal až na poslední stránku. After the seals comes the trumpets. Po pečetích následují polnice. Worse calamities. Ještě horší pohromy. More wars. Ještě více válek. More disasters and floods and famines. Ještě více pohrom a hladomoru a záplav. And after that the thunders come. A poté přijdou hromy. It is like seven more years. Je to jako by bylo ještě 7 dalších let. Increasing tension. Narůstajícího napětí. In the last year 12 months. Ten poslední rok 12 měsíců. In the last month 4 weeks. V tom posledním měsíci 4 týdny, v tom posledním týdnu 7 dní, a narůstá to napětí, kdy přijde ta chvíle, kdy to skončí, kdy bude vrchol. A při těch hromech říká anděl, tohle napiš, to je příliš hrozné. A když se otevře úplně všechno, tak potom, as I just said, at the climax of ecological and economical and political chaos, global disaster, prophesy against to the peoples, nations, languages and kings. Jak jsem již řekl, v zjevení 10.11, při vyvrcholení ekologických, ekonomických a politických katastrof a globálního chaosu prorokují znova k mnoha národům, lidem, jazykům a králům. You understand? Rozumíš? That... I believe that is the period we live in. A já věřím, že tohle je doba, v které žijeme. That's open for criticism, but we are in a time of acceleration of time. Jsem otevřený kritice, ale žijeme v době, kdy se všechno zrychluje. Acceleration of revelation. Zrychluje se zjevení. Acceleration of evangelism. Zrychluje se evangelizace. Acceleration of evil. Zrychluje se zlo. Acceleration of concentration of power. Zrychluje se koncentrace moci. There is something happening in the world that never happened before. Ve světě se děje něco, co tu ještě nikdy nebylo.
Of course others may say, oh yeah, this has happened. Oh, don't, Peter Boss, you are not a prophet, man. This has happened. Samozřejmě někdo může říct, a Petře, ty nejsi prorok, tohle tady už nikdy bylo. Of history, it goes and comes. Určitých vlnách historie, které přichází a zase odchází. Well, God never said, I'm making a history with ups and downs. Ale Bůh nikdy neřekl, že bude dělat historii s vrcholy a poklesy jako vlny. God says I'm going a history for my purpose. On říká, že tvoří historii ke svému záměru. And I'm going to reach it. A že toho záměru dosáhne. I will be revealed as the King of Kings. A na konci zjeví Ježíš jako krále králů. Nothing ups and downs. Žádné vrcholy a poklesy. Nothing. Oh, calm down, it may come back. Žádné takové, uklidni se, to se může vrátit. God is going through a crisis towards his goal. Ne, Bůh provádí krizi ke svému záměru, ke svému cíli. Rozumíš? An understanding of history from the Bible is there is nothing like an equilibrium, there is a goal to be reached. Biblické porozumění dějin není, že je nějaké ekvilibrium, bod, okolo kterého se to všechno točí, ale že Bůh má cíl, ke kterému všechno směřuje. Of course, in chapter 7 we see the multitude about the multitude out of tribes and tongues and nations. V 7. kapitole vidíme ten veliký zástup složený ze všech kmenů, jazyků, národů a ras. So we are living, I believe now in this time. Takže já věřím, že žijeme právě v této době. The acceleration of time. V tom zrychlení času. Chapter 22 it says what is black becomes more black, what is white becomes more white. 22. kapitole psáno, co je špatné, a ještě horší, co je dobré, a co ještě vylepší. And we see the black increasing black. A my vidíme, jak temnota se zhoršuje, narůstá. And my prayer is, Lord, let the white become really white. A já se modlím za to, aby to bílé bylo ještě bělejší. And the righteousness and the fear of the Lord and the willingness to suffer. Aby spravedlnost a bázeň Boží i ochota trpět. And then comes a period of time. A potom se dostáváme do dalšího which období is called, the day of the Lord, které se nazývá Dnem Páně, nebo v tom sylabu sám závěr dějin. Which is described as the 3.5 years. To je popsáno jako 3.5 roku. And the 42 months. 42 měsíců. And 1260 days. 1260 dnů. And this expression together comes back 5 times in this section. Tohleto vyjádření času se v následujících kapitolách opakuje 5krát. Which why I think there is a certain short period of time coming. Já věřím, že to ukazuje na to, že přijde určitá krátká doba. Where all the turmoil, black and white, comes together. Kdy se veškerý ten zmatek toho černa a bílá smíchá dohromady. A relatively short period of time. Bo spojí dohromady a bude to během relativně krátké doby. What is written about this time is referred to by the Old Testament prophets as the day of the Lord. A o této době starozákonní proroci psali, že to je den Páně. The terrible day of the Lord. Den Páně, který je hrozný. The shaking day of the Lord. Který zatřese. And what do we see in chapter 11? That's right after chapter 10:11. Right after that we see 11:10. Takže co vidíme v druhé části 11. kapitoly, která následuje po té 10. a úvodu 11. We see the two witnesses. Vidíme tam ty dva svědky. Prophets in the power of Moses and Elijah. Proroky v moci Eliáše a Mojžíše. And it says in verse 10. A v 10. verši je psáno. That these two prophets tormented the nations. Tam je psáno, že tito dva proroci mučili národy. Tormented the nations. Mučili národy. Can you imagine? Dovedeš si to představit? That there is a man in Jerusalem somewhere. Že někde v Jeruzalémě je člověk? Always there. Pořád tam je. And whatever he says of rights. A všechno, co on řekne nebo napíše. Somehow CNN picks it up. Si někde získá CNN. And the whole world listens. Celý svět tomu naslouchá. And is angry to the max. Je děsně rozuřený. Frustrated. Frustrovaný. Tormented. Úplně ho to mučí. And they cannot silence him. Běsní, ale nemůže toho muže umlčet. Ani jeho partnera. These two are prophets to the nations. Tito dva jsou proroci národů. And the whole world is so irritated. A celý svět je tak naštvaný. And in the end they manage to kill them.
že se jim nakonec podaří tyto dva zabít. At last, hurá, we killed them. Už je máme z krku, zabili jsme. And the whole world's enjoying, and they are not even being buried. Ani je nepohřbí, celý svět to oslavuje. And suddenly, the Spirit of God comes, and they are raised from the dead. A najednou na ně přijde Duch Boží a oni jsou vzkříšeni z mrtvých. And CNN was still around. Pořád u toho jsou ještě kameramani ze CNN. The whole world is aware of it. Celý svět se to zase doví. And before the eyes of the world, they are transported to heaven. A před očima celého světa budou vzati vzhůru do nebe. That is one of the things, something like that. Něco takového. When it happens, we'll say, "Oh, it was in the Bible." Tak až tohle to se stane, tak celý svět řekne, bylo to v Biblii. The church as small may be as just two leftovers. A zbydou možná jenom dvě malé části v církvi. But as powerful and as determined and as radical as Moses and Elijah. Ale budou tak mocné, tak rozhodnuté, tak silné jako Mojžíš a Eliáš. They preach the whole day and nobody cannot see them. Kdy kázali a nikdo je nemohl vidět? You understand? Chápete? These people are so irritating. Ti lidé jsou tak. What are they doing on the chair all the time? Co se to tady děje na konci věku? Yes, the church as small as it will be will stand and prophesy. Církev jakkoliv může být malá, tak povstane a bude prorokovat. I call this the bottleneck of history. Tomu říkám úzké hrdlo lahve dějin. A terrible persecution will come. Přijde hrozné pronásledování. A one world government will come. Přijde jedna světová vláda. An economic discrimination will come. Přijde ekonomická diskriminace. When you do not want the scene, the sign, you cannot even sell or buy. Kdo nebude chtít na sobě mít to znamení, tak nebude moci ani nakupovat a prodávat. We have no imagination what will happen. Nedovedeme si ani představit, co se bude dít. But it will come. Ale přijde to. Jesus is very explicit about it. Ježíš o tom mluví velice jasně. Matthew 24. Matouš 24. He says, this will come. Říká, přijde tohle. That's not the end time yet. A to ještě není konec. That will come. Případ přijde tohle. I say it ahead of time because you better know. Říkám vám to dopředu, protože je lepší, abyste to věděli. It's not the end yet. Ale ani to nebude ještě konec. But it will come. Ale přijde. That will come. Pak přijde další. I hope. I'm sorry for the pregnant women. Tady mi je líto těhotných žen. Some women here have been pregnant. Nějaké ženy tady jsou těhotné. You would not imagine what that means. Nedovedete si představit, co to znamená. And it will come. Ale i to přijde. In this short period of time. Během té krátké lhůty. The day of the Lord. Dne Páně. Or the bottleneck of history. Nebo toho úzkého hrdla dějin. The world history is pushed through that bottleneck. Kdy celá ta historie bude prorvána tím hrdlem. And then the confrontation comes. A potom přijde konfrontace. There's seven bowls. Sedm nádob. And Babylon has fallen in one hour. A Babylon padne během jedné hodiny. A very brief period of time. Velice krátká doba. And all the nations, the cities of the nations collapse. A všechna města národů skolabují. And Babylon even breaks in three parts. A Babylon se rozpadne na tři části. And the King of Kings and Lords appears. A poté se objeví Pán pánů a Král králů. And then the millennium comes. A přijde milénium. That was it, what it was for. K tomu to všechno je určeno, k tomu to směřuje. And God wants the church to be aware of this. A Bůh chce, aby církev o tom věděla. And you see how often the nations. It's a history of the nations. A vidíte, jak se tam všude, v každé té větě objevují národy, národy, národy. Jde o historii národů. When you read a revelation to find out where you are. Když čtete zjevení pro to, abyste zjistili, kde jste. And when you will be raptured. A kde vlastně budete vytrženi? That's not what the book of Revelation is for. K tomu to není určená kniha zjevení. The book of Revelation is what God had in mind all the time. Zjevení je určeno k tomu ukázat, co Bůh má celou dobu na mysli. Reaching the nations. Jak zasáhnout národy. Blessing the nations. Požehnat národy. Discipling the nations. Učinit učedníka z národu. Ruling the nations in a king of a realm of peace. Vládnout národům pokojem. You understand?
Rozumíš tomu? Thousand years. Tisíc let. Good long time. Hodně dlouhá dobrá doba. Just to prove Babylon never was thousand years. Jenom, abych to dokázal. Babylon nikdy netrval tisíc Egypt let. Never was thousand years. Egypt tady taky tisíc let. The Han dynasty in China was never thousand years. Hangova dynastie, Hang dynastie v Číně tu taky nevládla The tisíc EU let. Never was thousand years. Ani Evropská unie tady tisíc let nevládne. I will prove that peace is possible. Ale já dokáží, že pokoj I'll surpass all these world realms. Já překonám všechny tyto světské říše. I'll make clear it is possible, but not without me. Já ukáží, že to je možné, ale ne beze mě. It is my goal. To je můj cíl. That's what I wanted all the time. To je to, co jsem vždycky chtěl. I made it this earth. Já jsem stvořil tuto zemi. Of course, after that I will put away with the earth. Samozřejmě, poté ji zničím. But on this earth I wanted to be the wonderful, glorious rulership of God on earth. Ale na této zemi chci být znán jako ten báječný, úžasný Bůh, vládce celé země. Kingship is for this earth. Království je pro tuto zemi. And after the earth, a až země skončí, comes the new earth. Tak potom přijde nová země. Not with kingship. Už ne s králi, but with bridegroomship. Ale s konceptem nevěsty. Eternal celebration of covenant. Věčná oslava vlády. Do you understand? So this is the thread through Revelation. Takže to je taková červená nit, která se táhne celým zjevením. John cried when there was no one to open the book. Jan plakal, když nebyl nikdo, kdo by ten svitek otevřel. He cried. On plakal. But then there is one of the elders. Ale poté jeden ze starších. John, no, don't cry, don't cry. Nebreč, nebreč. That means. To znamená. In God's design. V Božím záměru. The church knows what is coming. Církev ví, co přichází. The co church přicházet. Knows. No, there is a solution. Církev ví, že je řešení. The lamb slain, look at him. He is the point. Je tady beránek Boží, podívejte se na něj, on má odpověď. Quiet down. Don't cry. Nebreč, nebreč. Do you see the lamb? Vidíš beránka? Amen. Amen. It's coming. Přichází. That's the solution. To je řešení. You understand? Rozumíš? Church. Církev. You are designed to know, to understand the signs of the time. Je určena k tomu, aby znala znamení konce věku. Do you understand? Rozumíš? I'm not explaining the whole book of Revelation. Já nevysvětluji celou knihu Zjevení. And many things I do not understand. Tam je mnoho věcí, kterým sám nerozumím. But reading Old and New Testaments. Ale když tu celý starý zákon. And especially reading the prophets. Obzvláště proroky. And there was a time in my life I just read all the prophets. I raced back and forth, and especially Jeremiah. These prophets are too big for me. A bylo období v mém životě, kdy jsem četl jenom proroky znovu a znovu a znovu, zvláště Jeremiáše, to pro ně bylo takové hodně velké. Thing became more and more clear. A jedna věc pro ně byla stále jasnější. This battle for the nations. Jde o bitvu o národy. God's agenda for the nations. Jde o Boží plán pro národy. And then I started, now I started to understand Revelation. A pak jsem začal chápat, o čem je zjevení. By the way, in brackets. Mimochodem, tady v závorkách. This is not kingdom now theology. Nejde o nějakou teologii, že království je tady teď. I'm not saying the church is going to reach it. Já neříkám, že církev toho dosáhne. I'm not saying with some more alpha courses we are going to prepare the coming of the Lord. Já neříkám, že když budeme dělat víc alfa kurzu, tak zajistíme příchod Páně. With organized intercession we'll change the world. Že změníme svět tím, že budeme organizovat nějaká setkání. We are not going to organize this for God. Toto pro Boha nedokážeme zorganizovat. We have no, God never said, church, hurry, because I am about to come and I'm dependent on you. Bůh nikdy neřekl, církvi, pospěš si, já chci přijít, mám naspěch, dělejte. God is not dependent on the church. Já na vás závisím. Ne, Bůh není závislý na církvi. He wants to cooperate with the church. On chce s církví spolupracovat. He wants to work through the church. On chce pracovat, působit skrze církev. He wants the church to be a prophet walking ahead of history.
On chce, aby církev prorocky šla před historií. He wants the church to be a sign to the nations. Chce, aby církev byla znamením národům. Like in the Old Testament, he wanted Israel to be a sign to the nations. Stejně jako v starém zákoně chtěl, aby Izrael byl znamením národům. But he never said to the church, you are going to make it. Ale nikdy neřekl církvi, že to zvládne sama. No, he is going to do it himself. Ne, on sám to udělá. Just read this section. Where are we? The house of the nations is not a promise but a task. Sklizení národů není zaslíbení, ale úkol. It's the ultimate goal. Je to nejvyšší úkol. Through ultimate effort plus suffering. Který bude naplněn s použitím nejvyššího úsilí včetně utrpení. Through the bottleneck of history. Skrze to hrdlo dějin. To be reached or finalized in the millennium. Naplní ho Ježíš pro milénium. Do you understand? Rozumíš? So that is just a warning because you might think when I talk about Zambia and Benin that I said it is coming already. To je jenom takové varování, protože když jsem mluvil včera o Zambii nebo Beninu, tak byste si mohli myslet, tak už to je tady. No, if I can proof baller, I'm looking for a word. It's slipping out of my mind. Teď mi to zmizelo z hlavy. There's a good English expression that is a preparation. Anglický výraz, angličtina má jeden dobrý výraz pro přípravu. No, it may come. But it's a technical term. That when an engineer or a company that makes little models to try things out, you can help me. They make a model to try it out, and it may never work, but they learn from how it works. Prototype, yeah. Prototype. Yeah, prototype, but there's another word. Ještě jiné slovo než prototyp. Jde o to, že ve firmě udělají model nějaké malé věci, vyzkouší na tom, jestli to funguje nebo ne. I kdyby to nefungovalo, tak oni se z toho poučí. Yeah. Now prototype, there's another word that's even more expressive, but that is a prototype is very important for God and man. A prototyp je, může, tamto je slovo ještě jiné, ještě lépe to vyjadřuje, ale prototyp je velice důležitý jak pro Boha, tak pro lidi. What's happening in Zambia is really important. To, co se stalo v Zambii, je velice very důležitý. Small nation. Je to velice malý národ. Benin even smaller. A Benin je ještě menší národ. Vanuatu all the way in the Pacific Ocean. A Vanuatu tam někde ztracené v Tichém oceánu. It's very important for God. Ale to je pro Boha velice důležité. And the Alpha course is very important. A Alpha kurzy jsou taky velice důležité. New disciples are coming. Protože z toho jsou učeníci. They call it the emerging church. Říkají tomu objevující se církev. Other type church. Nebo církev jiného typu. No buildings, no pastors, no theological seminary. Žádné budovy, žádní velcí pastoři, žádné teologické semináře, nic takového. But something new happens. Ale děje se něco nového. They love God with their hands. Milují Boha svýma rukama. Something new is coming. Něco nového přichází. Prototype of what God is thinking. What's he saying? Yeah. Okay. There is another expression, but anyway. God, ještě jiný výraz. God is doing many new things. Bůh dělá mnoho nových věcí. That's part of the this countdown time. Které jsou součástí tohodle této doby, kdy už se odpočítává ke konci. The seven seals, the seven trumpets and seven thunders. I call it the countdown time. Já tomuto období sedmi pečetí, sedmi polnic a sedmi hromů říkám odpočítávání. Nine, eight, seven, six, five, four. Pět, čtyři. You understand? Rozumíš. Always. And then one. Pak už jedna. Point nine, point eight, point seven. 0.9, 0.8, 0.7. Yeah. And in the meantime, these pilot projects. Pilot projects, that's the word. Pilotní pilot projekt. Říkáš, že si vzpomene. You understand? Rozumíte, pilotní this projekt. Is the time of the pilot projects. Teď žijeme v době pilotních this projektů. Is the countdown time. To je doba odpočítávání. I may be a little bit missed, but I think I'm quite on target.
Myslím si, že možná jsem jenom malinko to netrefil, ale myslím si, and že God is on target. To vyjadří dobře a Bůh je každopádně přesně zastřelen. And now there are four counter strategies. Tak a teď jsou čtyři strategie, které se tomu protiví.